Ahoj, tady je Radžiš. Já vás srdečně zdravím. Já tady teď sedím, mám tady udělaný karo a říkal jsem si, že bych mohl zkusit natočit další video. Musím říct, že došlo k posunu od videa Smrt mého já, kde jsem vytáhnul kartu Vadachiela. A já jsem říkal mudrý rádce zemřelých a vzkazy. Ani jsem netušil, jak se to posune. Já jsem minulou neděli na Facebooku sjížděl profil svého kamaráda a hlavou mi blesklo: tady vypadáš, jako když jsi mrtvej. A dneska v noci jsem dostal zprávu, že zemřel. A bylo to ten den, kdy jsem se díval na jeho profil. A říkal jsem si, jo, Vadachiel. Jak to přišel oznámit vlastně. A jak jsem si povzdech, že se na tomhle YouTube kanálu nemůžu nějak posunout kupředu, co se týká té smrti. A asi v ní mám sama pobejt. A jak jsem si tady dělal tu karo, tak mi hlavou běželo, no jo, tak spoustu z vás mělo úpěnlivou představu, že všechny barvy života Rajnish Pranapati jsou prostě jenom ty zářivý barvičky. A asi prostě přišel čas, a to už přišel vlastně koncem minulého roku, jako jít do toho těžšího a naučit se v tom spolu pobývat. Protože jestli mi něco poslední rok ukázal, tak to, že mnoho lidí není schopno pobývat s tím druhým v jeho smutku. A po uveřejnění toho videa Smrt mého já přišlo několik vzkazů, ale víceméně byly v něm vzkazy trojího typu. První: Rajniši, kdy už se vrátíš k tomu, co jsi dělal, kdy jsi tady pro nás každý čtvrtek psal dopis a publikoval každý den nějaký video. A to jsem si říkal, to je hustý. Chtít po někom, kdo je v procesu truchlení, aby honem rychle makal jako dřív. A pak druhý typ zprávy, který pro změnu, když to řeknu, nadneseně hýřil optimismem, jak rychle se z toho dostanu ven, určitě. A říkal jsem si, to je asi taky síla. Chtít po někom, aby na silu vlastně vystoupil z procesu truchlení. Nebo na silu. Ordinoval mu to. A jestli něco ve mně v době truchlení vyvolávalo velký vztek, tak to bylo právě to, když lidi často zmiňovali věci typu: no to je život. Přičemž, co tím myslí, když to říkají člověku, kterýmu právě někdo umřel? To je docela taky hustý. A pak ve mně vyvolávalo vztek i to, když ten člověk prostě nezdílel. Nebo nechtěl sdílet. Ať už to uměl nebo neuměl. Něco jako, že pro lidi je jednodušší to prostě smíst ze stolu. A našel jsem jeden moudrý komentář na Facebooku, který vyjadřoval:
určitou zkušenost s tím truchlením. Takže asi ne náhodou jsem vytvořil karty truchlení. A ne náhodou se s nima tady budu teď na YouTube kanále objevovat, možná proto, aby se rozšířil trošku rejstřík cítění a vnímání smutku. Třeba to padne na úrodnou půdu, třeba ne. Třeba se k tomu vytvoří prostor. Třeba k tomu někdo někdy dojde. A já si uvědomuji, že ani já jsem neměl vidění té hloubky toho smutku a těch variací, dokud jsem neprošel dokud jsem neprošel tím komplikovaným truchlením, že jim procházím. O to víc mě teď bolelo úmrtí mého dalšího kamaráda. Tak když jsem u tohle tématu, tak mi chodí vytáhnout nejdřív Anděle hvězdného Avalonu, přičemž Badachaila tady nechám takhle stranou. Ten tady prostě s náma je a nějakou dobu bude. Jako taková berle. Ciokiel. Léčivá past. Závlaďka. Dávej z hloubky svého srdce. Udržuj si zdravé hranice. Nebojuj. Uvědom si svůj úspěch. Buduj infrastrukturu kolem plánů. Prociťuj to, co tě přesahuje. Pečuj o sebe v ústraní. Tak můžeš projevovat lásku. Jo. To dává smysl. Že stále nemám karty truchlení, tak já tu kartu vytáhnu tady z telefonu, řeknu si nějaký číslo, chodí mi teď 74 a ukážu vám ji tady na obrazovce, přihodím sem v obrázek, i když se mi nechce, abych pravdu řekl, ale hodím ho tam. Tak 74, nejdřív vám to ukážu, 74. Mně se nechce teď dělat ty technické věci kolem těch videí, mě to teď nebaví. Nenech se vyrušit. To je karta. A já vám ji sem teď takhle hodím. Tak já se posunu, abych neseděl za ním. Nenech se vyrušit. No, možná to zní jednoduše, když jsme u toho truchlení, ale až v něm někde budete, tak si uvědomte jednu věc, co všechno vás vyrušuje a oddaluje od toho vašeho smutku. Nenech se vyrušit je velmi těžký úkol v dnešní době. Aspoň mi to tak přijde. Jen co podnětu z těch sociálních sítí přijde. Já musím říct, že mě velmi překvapilo,
jak moc ve mně vyvolával vztek Facebook Messenger, WhatsApp, ten neustálý tlak druhých, jako na to, abych hned odpověděl, abych hned napsal. Nepomohlo ani stišení zvuků, výstrah. Ten moment, kdy jsem odpověděl na nějakou zprávu, tak a dal jsem informaci, co se děje. A na druhé straně nebylo vůbec, jako že by to ten člověk vzal na vědomí, tak ve mně to vyvolalo vztek a já jsem ihned jako opouštěl tu konverzaci. Úplně mi tuhly prsty, abych vůbec nic nenapsal. Nenech se vyrušit je vlastně i právě o tom, že člověka vyruší nejvíc z toho jeho smutku a truchlení, když tam druhý nemá naslouchající ucho, když se jde prostě po svoji čáře a je mu úplně jedno, co ten druhý. A v době truchlení to člověk začne velmi rychle vidět. To mě vlastně taky překvapilo. Jak to je rychle vidět? Kdo si jde po svojí linii a je mu úplně šumák, co ten druhý a kdo ne? Nejhorší větou snad ještě, co jsem slyšel, byla asi přehlídka nejhorších vět tady dneska, byly věty typu nebuď furt zalezlej doma v tom svém smutku. Jako kdyby člověk ten smutek sám na sebe uvaloval. Jako kdyby člověk šel a napustil si vanu plnou smutku a lehnul si do ní. Tak to není. Aspoň v mém případě to tak nebylo. Vy prostě prožíváte smutek a ten je tak hluboký a uvnitř vás je prázdná díra, která nejde ničím zaplnit. Nejhorší jsou všechny moudré rady, které dostanete v době truchlení. A ještě mi teď chodí, vzpomeňte si, co jste kdy radili někomu, kdo byl jako v procesu truchlení. A co jste mu říkali? Jo, to bude dobrý, čas to vyléčí. Jo, to je život. A podobný keci. Keci. Doslova se mi chce říct keci. Jo, že vlastně to ten druhý člověk na druhé straně takhle vnímá. Nenech se vyrušit. Tak ona si to psychika zařídí. Zařídí si ten klid. Vypojí pár obvodů, aby člověk nereagoval tak jako vždycky. Začne reagovat zkratkovitě. Takže pro druhý začne být velmi ohrožující už jenom to, že s ním pobývají, protože tu vybuchne jednou v pláč, jednou v nějaký zuřivý afekt. A pak je ještě zajímavý, že ne všichni prošli procesem truchlení, přestože jim někdo v životě umřel. Že třeba ty okolnosti v jeho životě byly takové, že to zametl pod koberec, aby mohl fungovat.
taky jsem to takhle měl. A přesto v tu chvíli ten člověk pocit má, že ten smutek jako prožil, odžil v nějaký hloubce a že z té pozice tam může dát radu. To je taky na pozrání. Jakákoliv rada je vlastně špatně. Já si říkám, jestli je vůbec něco dobře v tomhle procesu. Jestli prostě je něco, co člověk prostě může říct, aniž by to toho druhýho nezranilo. Ale spíš podpořilo. Nenech se vyrušit. Hodně se mi vybavuje, že mě vyrušovaly zvuky. Ale takový, který jsem do té doby vnímal jen tak okrajově. A v době truchlení to bylo jako když někdo přidal volumen na, nevím, 150%. To bylo jak když, nevím, sousedka prošla nad hlavou, tak jsem měl pocit, že mi prostě křápla podpatkem do hlavy. Že i v tom procesu truchlení je důležitý prostě dát prostor tichu. Jakože nenechat se vyrušit ani jako zvuky. Nekoukal jsem se na filmy, to jsem nepobíral, nekoukal jsem na videa, na Facebook. Vlastně všechny podněty šly úplně jako stranou. A bylo velmi těžké vyjít s tím ven pak. Jít mezi lidi. Takže jsem nosil tmavý brýle, díval jsem se do země, ztišil jsem se, neodpovídal jsem, nezdravil jsem. A vlastně i dneska, když jsem se byl projít s Amálkou, a to jsem probulal celou noc, tak mě překvapilo, jak tam furt je někde vzadu ta slušnost, jako pozdrav. Že jsem se fakt držel, abych nezdravil. Že to je vlastně takový v určitý fázi únik od té bolesti. Nenech se vyrušit je v určitý fázi i to, kdy si druzí myslí, že z nějakého důvodu vám pomůže být s nima. Tak přijď k nám na chatu a buď tu s náma, nebo tak s náma pojď tamhle, tak se trošku provětráš. Jako v určitý fázi je to dobrý, ale sypat to na člověka jako hned v úvodu celého toho procesu truchlení, který dneska máme za to, že trvá prostě pár hodin. Ale prostě to jsou třeba i měsíce. To teď vidíte na mě. Už je to půl roku, ještě jsem nedosmutnil první úmrtí. A mám tu další. Takže podle mě ta karta, jako kdyby chtěla říct, nenech se vyrušit, rajnější ve svém truchlení, bez ohledu na to, jak to vnímá tvoje okolí. A buď s tím svým smutkem, je to taky jedna barva života. A neznamená to, že je to špatně. Možná je to těžší. Ale je v tom velká síla.
se podívám na tu kartu. Když se na ní podívám vlastně tak, jak vypadá, tak mi chodí jako taková skluzavka. Jako vnitřní skluzavka. Že v tom fyzickém těle se toho děje mnoho. Jako všech rozličných fyzických procesů během toho truchlení. A všechny ty výzvy, jako vytáhnout člověka z toho ven, jsou jako kdyby proti němu. Je to jako kdybyste se snažili prostě vykopat nějaký obrovský keř, který byl v zahradě, já nevím, 20 roků, má spoustu kořenů do hloubky, do šířky a teď jste ho prostě chtěli vytrhnout a dát ho ven, ať se provětrá. Je to trošku podobný. Jako když chcete toho druhýho z toho, v čem je, jako vysápnout ven. Nenechat se vyrušit pak může být i to, že jediné, co můžete udělat pro toho druhýho, je, že s ním prostě jenom jste v tichu. Že s ním prostě jenom jste, že tam není váš úkol ho rozveselit. Není váš úkol ho rozptýlit. Není váš úkol na něj soucitně koukat. Už ten moment, kdy začnete pokyvovat, jak mu rozumíte, tak to je jako úplně ne, jako naslouchání, jde prostě jenom čistě ze srdce do srdce. Nádech, výdech. Jsem s ním. A nemusím tam mít takovýto předpojatý. Jo, já ti rozumím. No jo, je to těžký. Ne. Prostě jenom s ním jsem. Nezapomeňte, že ta přítomnost je o tom, že se vlastně potkávají vaše dva energetické systémy. Ten váš vstupuje do toho druhého. Je to jako kdybyste dočasně propojili ty dva dohromady, aby můžete nasát něco z té tíživé, smuteční energie, ale výměnou za to ten druhý může získat trochu té životní radosti. No, chodí mi říct, teď mi teda vysám, když jsem tam u něj byl, to byla síla. Namísto toho, abych poděkoval za tu energii, že mi pomohla vlastně jako potkat se s tím smutkem toho druhého člověka. Je to prostě o nějaký primární úctě k energii smutku. Nenech se vyrušit. Tak. Pokud by někdo chtěl výklad, tak tadyhle v popisku videa je odkaz na moje webové stránky. Letní e-shop je v provozu. A já se budu těšit, až mi to zas přijde. Už můžete jí, nedořekl. Hrudí mu prolítla střela, roztříštěla okno za ním.
Mahan stál celý zcepenělý, když tu do vysílačky oznámil: Zastřelili Mahamu Flightru, a polknul.